Tak prosím vás, já si vážím Mystrovického kostela a taky vás, k vám se dostanu až potom. Protože my máme ten veselý kostel. Byl jsem v Kroměříži, samozřejmě, že v každém našem kostele v presbytáři musí být velký kříž, pak mnoho křížů bývá v té lodi, ale ještě i na stole musí být křížek. Tak. A pan biskup Litoměřický, jak se jmenuje? Přibyl, já si nemůžu si vzpomenout na jeho jméno. Si pořídil novou berlu. Tak. To je důležitý. Nestačí ty historický, ale nová. To je od faraonu. Faraon měl v jedné ruce, faraon měl na hlavě faraonskou čepici a v jedné ruce měl dudky a v druhé kouzelnou hůl. Berla je kouzelná hůl, protože čaroděj musí mít čepici a kouzelnou hůlku. Tak. Pokračování za chvíli. Nemáme žádný oslavy. Hele, vy přes polní, má někdo u vás svátek nebo narozeniny, aby jsme mu tady poblahopřáli? Nikdo, teď je nějaký volný období. Tak, jsme pozváni jako nevěsta na Ježíšovu královskou hostinu. Zaprášený nohy si potřebujeme opláchnout, tak budeme prosit, smiluj se nad námi, Pane. Řešili. Ukaž nám, Pane, své milosrdenství. Smiluj se nad námi, veliký Bože, odpusť nám hříchy a doveď nás do života věčného. Pane, smiluj se. Kriste, smiluj se. Pane, smiluj se. Sláva na výsostech Bohu a na zemi. Chválíme tě. Klaníme se. Oslavujeme tě. Pro tvou velikou slávu. Pane a Bože. Bože Otče. Pane. Se slavným duchem ve slávě. Modleme se. Každý si můžeme říct. Bože, nemáš to s námi lehký. Až když rodiče zakoušejí protesty pubertálních dětí, případně marnotratných synů nebo dcer, tak nám dochází, jak těžký život máš s námi, se svým lidem, o pohanech nemluvě. Tak jsme ti vděční za tvou věrnost, za tvé slitování. Potřebujeme přemýšlet, jestli se poučíme z minulých chyb. Jinak se nám nemusí dařit dobře. Chceme tě k tomu prosit o pomoc pro Krista našeho Pána. Amen. Můžete se posadit? Tak v prvním čtení skvostný text. Jedno z milostných vyznání v písmu. Vyznání Hospodina. Poprosím o přečtení. Čtení z knihy proroka Izajáše. Plesejte s Jeruzalémem, jásejte nad ním, všichni, kdo ho milujete. Radujte se s ním, radujte se, všichni, kdo nad ním naříkáte.
abyste sáhli do sytosti z prsu, který utěšuje, abyste strkali s rozkoší ze zdroje jeho slávy. Neboť tak praví Hospodin. Hle, přivalím na něj blaho jako řeku, jako rozvodněný potok slávu národů. Jeho kojence ponesou na zádech a na klíně je budou lackat. Jako matka utěšuje svého syna, tak já potěším vás. V Jeruzalémě naleznete útěchu. Uvidíte to a vaše srdce se zaraduje, jak tráva vypučí vaše kosti. Hospodinova ruka se ukáže na jeho služebnících. Slyšeli jsme slovo Boží. Jásejte Bohu všechny země, jásejte Bohu všechny země, opěvujte slávu jeho jména, vzdejte mu velkolepou chválu. Řekněte Bohu, jak úžasná jsou tvá díla. Ať se ti koří celá země, ať ti zpívá, nechť opěvuje tvé jméno. Pojďte a pozorujte Boží skutky. Podivuhodně jednal s lidmi. Moře proměnil v souš, suchou nohou přešli řeku, proto se radujme v Bohu. Vládne svou mocí na věky. Pojďte, slyšte všichni bohabojní. Chci vyprávět, co prokázal Bůh mé duši. Bůh buď veleben, že neodmítl mou prosbu, že mi neodňal svou lásku. Čtení z listu svatého apoštola Pavla Galatianům. Bratři, ať je daleko ode mě, abych se chlubil něčím jiným než křížem našeho Pána Ježíše Krista, kterým je pro mě ukřižován svět a já světu. Vždyť ani obřízka nic není, ani neobřezanost, ale nové stvoření. A na všechny, kdo se v jednání budou řídit touto zásadou, ať přijde pokoj a milosrdenství, totiž na pravé Boží Izraelity. A pro budoucnost, ať mě už nikdo s těmi věcmi neobtěžuje. Vždyť já na svém těle nosím znamení, že náležím Ježíšovi. Milost našeho Pána Ježíše Krista, ať je s vámi, bratři, amen. Slyšeli jsme slovo Boží. Veliký Bože, už jsme srdce a chtěli, abych měli nahlásal tvé svaté evangelium. Pán s vámi. Slova svatého evangelia podle Lukáše. Učitel, je řeč o Ježíšovi, ustanovil ještě jiných 72 učedníků, poslal je před sebou po dvou do všech měst a míst, kam chtěl sám přijít, a řekl jim, žení je sice hojná, ale dělníků málo. Proto proste Pána žně, aby poslal dělníky na žně. Jděte. Posílám vás jako ovce mezi vlky. Nenoste měšec, ani mošnu, ani opánky. S nikým se cestou nepozdravujte. Když někde vejdete do domu, napřed řekněte pokoj tomuto domu. Bude-li tam člověk hodný pokoje, spočine na něm váš pokoj, jinak se vrátí k vám. V tom domě zůstaňte a jeste a pijte, co vám dají, protože dělník má právo na svou mzdu. Nepřecházejte z domu do domu.
Když přijdete do některého města a přijmou vás tam, jeste, co vám předloží. Uzdravujte tamnější nemocné a říkejte jim, přiblížilo se k vám Boží království. Slyšeli jsme slovo Boží. Chvála. Pro slova evangelia kéž Bůh zahladí naše viny. Tak, Mirku, jsem koukal, kde seš. Četl si Jásejte. Josef Kordík by hned řekl, žádný žalmy, ale jásoty. Prosím vás, já jsem se pohyboval v různých společnostech. A taky jsem zažil u oběda takovou zlomyslnost, že chlapi, když tam byla slánka nebo pepřenka, tak se odšroubuje to víčko, je tam nasazený, že jo? A teď chlap to veme a do polivky a vysype se tam pepř, jo? To jsou zlomyslnosti. My si takovýhle zlomyslnosti děláme v kostele. Tak, 2 dny jsem sloužil na manželských setkáních a měl jsem tam pro mládež, bohoslužbu a pro děti. A to bylo bezvadný, bylo vedro a oni nevyžadovali tu košili noční, jo, církevní, takže bylo vedro v Kroměříži, takže jsem měl jenom štolu, jo. A děti to snesly. U těch dospělých jsem si to radši netroufl, jo. Chtěl jsem tam trochu zlobit, ale pak jsem řekl ne. Chtěl jsem, aby evangelium četla žena. Měl jsem nápad původně, jo, ale pak jsem řekl, hele, oni tam podvedli práci a prožili si tam zase svoje líbanky a tak dále. A některý by měli zkažený, já bych jim zkazil zážitek z té bohoslužby, jo, když by četla žena. My jsme četli evangelium z Lukášova evangelia. Evangelista Lukáš, stejně jako Marek, napsali evangelium, ale nemohli by ho číst u katolíků. Víte proč? No byli to laici. Takže Lukáš by to nemohl přečíst. Víte, že říká Ježíšova matka, která řekla nádherný chvalospěv, velebí má duše Hospodina, si to pamatujeme, by to tady nemohla přečíst, protože je ženská. Pán Ježíš by nemohl přečíst evangelium, protože není kněz, je laik. Prosím vás, jsme mi normální. Tak já jsem tam trošku, měl jsem přednášku trošku o čerpání v pátek říkám Ježíšova hostina a mluvil jsem o nevěstě, jo. A člověk by čekal, některý mi to řekli, tak já jsem se, a jeden protestant taky, bratr protestant řekl, tak já jsem se dozvěděl, že patřím do množiny nevěsty. No to je krása. A tak říkám, jsme na svatební hostině, na oslavě manželství Pána Boha k nám, ale některý just budou klečet, oni jsou tou popelkou, macecha popelky poručila s tím přebíráním hrachu, že jo. Takže popelka se popelila na zemi a vybírala hrách z popela. Pak přišel princ a požádal popelku o ruku. A ona vstala a on si ji odvedl do královského zámku, aby se stala královnou. A nebyla katolička, jo, aby říkala, víš, já na to nemám. A tak jim to říkám, hele, jsme na svatbě, víme, jak se chová nevěsta, skoro všechny jste byli nevěstou na svatbě,
Ne, oni budou klečet. Víte proč? Just, aby měli zásluhy od Boha. A oni jsou ty pokorní a oni klečej a dají košem tomu Ježíši, jo? On ti tady dětem, měl bych si zjistit, co to znamená, odkud to vzniklo, dát někomu košem. Ale dobře, víme, jak to bylo dřív. Za mého mládí ples nebo taneční zábava a my jsme mohli jít tam požádat o ruku kteroukoliv ženu, která tam byla. Jsem to využíval. Některý byli tanečnice, jo? Výborný a příjemný ženský. A mohl jsem komukoliv. No ale a taky žena má právo odmítnout, když chlap přijde a řekne smím prosit. Běžně se to nedělá. Samozřejmě, jo, a musí se dovolit chlapa, že jo? Tak, a když přijde opilec, tak teda mám právo odmítnout. Ale kamarád mi vypravoval, aha, já dneska mám nějaký kázání ze života. Kamarád mi vyprávěl, že vojančil na Slovensku a šel tam tančit pro nějaký hezký děvče a smím prosit. A říká, svojáky netančím, lebo já mám maturitu. A to jde na vojně, to je trošku hrubší, že jo? A na hrubej pytel za plata. A on říkal, já mám 2 maturity, ty krávo, 1. A byli si kvit. Ale teď přijde Ježíš a říká, smím prosit a můžeš. A prosím vás, proč jsme nenormální? Proč na tom? Tak, ke čtení. První čtení z Izajáše, ohromné čtení. Izrael se mohl vrátit z babylonského zajetí na obnovu Jeruzaléma a té jeruzalémské svatyně dostali restituce od babylonského krále za ten ukradený majetek předtím, jo. Takováhle. No tak my to máme v čerstvé paměti, jak jsme začali, když to tady po komunistech bylo všechno všelijak, že jo. Kostely byly, myslivecký kostel byl dost dobrý, akorát jsme dělali střechu a omítku a tak dále. Jinde to bylo horší. No tak opravit město Jeruzalém a jeruzalémskou svatyni bylo lehčí, než obnovit tu společnost. Společnost po těch katastrofách je zubožená. To víme, jak ty okupanti, jak jsou zlí a vybíjou elitu národa. Jak komunisti to vybili. Nacisti vybili elitu národa. Na Ukrajině teďka ty největší vlastenci nebo ty stateční, ty šli okamžitě na frontu a přišli o život. Takže chybí elita. Vybudovat narušení vztahy. Zbydou kolaboranti a tak dále. Tak já to říkám, to je ze života, jo? Tak dostali svobodu, jenže získat tu ztracenou svobodu, naučit se tu svobodu udržet, budovat dál, je náročnější, než opravit kostel. Tak. A ten text Izajášův je skvostný. Ale prosím vás, abychom to ocenili. To slovo ocenit. Aby my jsme, chybí nám ocenění. Mnoho lidí teda kostelových neumí ocenit, že nás Bůh pokládá za svou nevěstu. Oni to neumí ocenit. Neumíme ocenit dar svobody. Neumíme ocenit ty nádherné texty z písma, milostní texty,
z kterých se nám může zatočit hlava. Vypravoval jsem tuhle, jak Ježíš některé noci nespal. Někdy nespal, protože měl starosti o lidi, někdy nespal, protože měl trápení. To známe. Když máme trápení, nespíme. Ale někdy Ježíš nespal z radosti, z přátelství, z Otce a Ducha. A to známe. A my si myslíme, že modlitba má bolet. A ještě nám říkali, že víš, když máš nechuť k modlitbě a přinutíš se k té modlitbě, že to je před Pánem Bohem cennější. Takovýhle nesmysly. My prostě tam vysypeme ten pepř do toho. Nebo tu sůl. Proč jsme takovýhle sebemrskači? Takže v tom Izajáši, zrovna Izajáš je takový básník veliký mezi těmi proroky. A jsou tam ty milostní texty. Ale zkuste si to nalistovat doma. Řekneme, myslím, že bych řekl od 59. kapitola, tam je pravej půst. Izraelité se měli postit. Počkejte, já počítám, jestli 2 dny v roce. Čteme, že ty farizové 100krát víc, 2krát do týdne, 100krát víc. Tak. A tam je my ještě říkáme starý zákon. Ve starém zákoně je popsáno pravej půst. Co je půst, který se Bohu líbí a co se mu nelíbí. A nejde o kručení v žaludku, ale posti se od nevlídnosti. Všímej si, buď pozornej k druhým lidem, buď obrazem Božím k člověku, ke zvířeti, k přírodě a tak dále, a tak dále. A to je, jak si zdržuj se, nemusíš jídla nebo nějakého potěšení, zdržuj se toho, co kazí život. Takže tohle, to máme ocenit, jak Bůh je velkorysej, jak je moudrej. A pak tam jsou místa, ve kterých se říká, jak je Izrael znovu a znovu nevěrný. Já když jsem poprvé v semináři doma jsme měli jenom takzvaný Nový zákon, ale v semináři jsem samozřejmě začal číst písmo a když jsem poprvé četl, že Hospodin řekl Ozeášovi, víte, jak to tam je? Vem si za manželku prostitutku. To je těžký pokyn, jo? Největší místní prostitutku si vem za manželku. To je těžký pokyn. Až se to v nás bouří. A ten Ozeáš, protože ona se mu tahla s chlapama. A ten Ozeáš zakusil. Co to znamená? Že Izrael cizoloží s pohanskými božstvy. A že se lísá k politikům. Na vlastní kůži to zažil, jo? To trápení. Proto jsem říkal na začátku, že jo, ty máme rádi ty děti a tak dále, že jo, ale pak ta puberta, oni si dovolujou. Ale to je důležitý to těm dětům. To nebudu tady opakovat. Takže toho otevřete si Izajáše. A najdete tam nádherný text, tam je v 62. kapitole. Já jsem si to tady. Izraeli, pro národy spatří tvoji spravedlnost. V čem? Že se můžete vrátit z babylonského zajetí. Ale taky spravedlnost, kterou vás vyučím. Víme, že Hospodin vychoval Izrael k tomu soucitu, k těm potřebným. My máme pořád ty oběti, pořád. My jsme na hlavu. Ale přece základem toho, čemu Izrael říká korban, je přinášení.
Židé nemají oběť. Mám to špatně použitý slovo v tom překladu. Neboť Hospodin řekne, já se těším, až budete mít první žně v Izraeli. A to budete koukat, co se vám urodilo. Já jsem jel vlakem, včera jsem se vracel a na té hanej, jo, a ty pole obilný tak jsem na to takhle myslel. Takže Izrael byl veden k tému, urodí se ti tolik, že 10 budeš moct přinést do fondu Hospodinova pro chudý. Já to překládám do dnešní. Víte, protože když člověk může, řeknu, někomu koupit zmrzlinu, nebo ho pozvat na jídlo, tak to nás činí člověkem. Já nejsem žebrák. Já můžu někoho obdarovat. A když nemám peníze, tak aspoň úsměvem, nebo pozdravem, nebo čímkoliv, jo? Takže já tě vyučím jiné spravedlnosti, které, té lidskosti, které ve světě není nikdy příliš. Pro národy spatří pro národy, to jsou pohani, jo? Tvou spravedlnost a všichni králové tvou slávu. Nazvou tě novým jménem. Budeš nádhernou korunou v Hospodinově ruce. Nebudeš nosit biskupskou mitru. Ne. Budeš korunou v Hospodinově ruce. Už nikdy o tobě neřeknou opuštěná a nikdy o tvé zemi spustošená. Budou tě nazývat oblíbená. A tvou zemi vdaná. Víme, protože si tě Hospodin oblíbil a tvá země se vdala. Jako se mladík žení s nevěstou, tak se tví synové ožení s tebou. A jako ženík se veselí z nevěsty, tak se Bůh bude veselit z tebe. Nazvou tě lid svatý, tomu rozumíme, zasvěcený, jaksi uvedený do krásného způsoba života, který člověka povznáší a který je požehnáním pro děti a pro vnuky a pro lidi a tak dále. Tebe nazvou vyhledávaná, město neopuštěné, protože bylo opuštěné. Tak prosím vás, tam jsou takovýhle texty. Chcete k tomu někdo něco říct? Když si to, víte, jak s tím budeme hospodařit? Jestli je teď válka, a s tím jsme nepočítali. To znamená, že vaše děti, vaše vnukové, že se můžou dočkat války, dopustíme to, nebo to nedopustíme? Tak včera byla pouť na Velehradě a zase to opakovalo. Tak před několika lety, já jsem to tady komentoval, Babiš vydal, každý poutník dostal takovou tu skládanku, takhle se složí ta A4, a tam byl veliký článek pana Babiše, jak... No právě, byl tam, no dobře, tak. Dobře. Aha, úvodník, přivítal, dobře, já to říkám přesně, upřesnila, děkuju. Jak je důležité desatero. Obecně i pro pana Babiše, a jak on se tím řídí. A poutníci, jako tupé stádo, řeklo, Babiš je náš. A ve volbách mu to hodili. Za rok přišla paní Schillerová s křížkem na krku. Jen naše. A tak jí to hodili. Včera, jestli to už víte,
Slyšíte to? Já to zopakuju. To je trefný, jo? Takže žena ještě u nás nemůže číst evangelium, ale politička tohoto typu může číst přímluvu. A když to bylo s tím Babišem, jo, já jsem potom potkal pana biskupa Passlera a trošku jsem do něj, to se říká, prosím vás, kdo si to objednal? Pan arcibiskup Graubner nebo pan kardinál Duka tenkrát tady? Byli nahoře, jo. A on řekl, jo, nevím. Tak, a Hanka to řekla v zákristii, Jana to řekla doma, paní Schillerová přečetla přímluvu a nikdo nezahvízdal. Když pomlouvali, to bylo před druhou volbou, Jano, volbou Václava Havla jako českého prezidenta, tuším, a v poslanecké sněmovně pomlouvali šíleně Václava Havla. Sládek. Ale další se přidali. A nikdo nic, jo? Jenom paní Havlová zahvízdala. A řekli, to se nesluší. Když my jsme za doby, v brněnské katedrále jsme šli požádat po ohláškách, po bohoslužbě, byli tam český a slovenský biskupové a prosili jsme, jestli by se nemohli zastat arcibiskupa Bezáka, aby se mu dostalo spravedlivého soudu, aby byl vyslechnut, aby byla slyšena druhá slova. Pan kardinál vzal mikrofon, my jsme to udělali chytře, jo? Já jsem vymyslel, že šel jsem koupit kytku, krásnou kytku, skoro za 700, to byly tenkrát velký peníze pro kurýho faráře, jo. Vzali jsme jednu studentku a jednoho vyučujícího na fakultě, který vypadal mladě, vypadal jako student. No a oni šli a děkovali jaksi slovenským biskupům, že přijali a že tady měli spolu tu konferenci a tak dále. Vypadalo to nenápadně a nesli jsme dopis jako prosbu, aby se tomu Bezákovi dostalo slyšení a spravedlivého soudu. Já jsem to takhle chytře vymyslel, jo. Jenže pan kardinál mě, jak se to řekne, převezl se to dá říct slušně, tak. Vzal mu mikrofon a řekl, znectění posvátného prostoru. Opakovalo se to, jako když Ježíš na nádvoří žen a pohanů vyhnal ty prodavače a směnárníky a Kajfášek znesvěcení posvátného prostoru. My tě vyrichtujem a stalo se pak. Za pár týdnů se stalo. Tak, nebo ani nemyslím týdnů. Tak podívej, jak se to opakuje. Víte, a stádo řekne. A ty politici, oni přijdou, kdo jim to dovolí. Proč nečte? Ano, žena nemůže číst evangelium, ale může číst přímluvu. I když to se opakuje. Když se podíváte do toho Izajáše, tak takhle to tam bylo. A proroci varovali, protože severní Izrael to byl větší než jižní synové Šalamounovi, rozbili Izrael a 2 království. 10 kmenů nahoře, 2 kmeny dole. A severní nedbali na proroky a řekli, to jsou nevyžádané rady. My to taky někdy říkáme, jo. Prorokům a Hospodě. Nechci ty nevyžádané rady. Nikdo se tě na to neptá. A skončili v asyrském zajetí 721 před Kristem. A už se nikdy to severní království neobnovilo. Konec. Jižní království, proroci říkali, podívejte se, nedali si říct,
za 150 let babylonský zajetí, následky hrozu, vybudovat znovu ty vztahy a vztahy s Pánem Bohem. Není to jednoduché. A my jaksi snad patříme mezi lidi, kteří se o to zajímají, kteří nejsme hloupí, máme být osvícení, svatý lid znamená osvícený, vzdělaný, uvedení Hospodinem, aby jsme pochopili, jak to v životě a v tom porušeném světě chodí. A máme ocenit tu úžasnou věrnost Hospodina, že když se církev rozvede nebo opustí Ježíše, dělá si to po svým, nebudu tady vypočítávat, co všechno si děláme po svým a Ježíši, ty nám do toho nemluv. V něčem patříme mezi učedníky, kteří od Ježíše odešli. My si to budeme dělat podle svýho. Tak, dobře, evangelium, Ježíš posílá těch 70 učedníků. Jaké téma mají probrat s těma lidima? O Ježíše už mělo hodně lidí zájem, ten zájem pak úplně ochladl a téměř vymizel, ale Ježíš přišel, aby jim to řekl, bylo to zapsáno, aby se k nám dostalo toho poznání Ježíšova vyučování. Tak běžte, proberte s něma, co znamená obrácení. Že to není jednorázový akt, to pořád dokola říkáme. Máme se obracet k Ježíšovi a porovnávat si svoje názory a postoje s Ježíšem. Mám k tomu něco říct? Když jsem to podrobně probíral. Všimněte si, jo? Posílám vás jako ovce mezi vlky. Je to nebezpečné. Ale Ježíš vybavil ty svý učedníky. V jednom evangeliu je, že si ani nemají brát hůl, v druhém si můžou vzít hůl. K čemu ta hůl sloužila? To nebyli starci, kteří se potřebují opírat. Tu hůl měli proti potulným psům. V Izraeli byly smečky psů, který mohli jako pokousat, takže na ty psy máte hůl. Proto Ježíš říká, pozor na ty divoký psy. Nemusíme je zabíjet, ale máme se jim bránit. Máme mít hůl. Když uměli uzdravovat, mohli taky člověka skrotit nějakou nemoci. Vzpomínáte na Pavla, jak oslepil toho kouzelníka Elimase, který jim tam škodil. Až přilezeš s prosbou o odpuštění, tak budeš zase, já ti vrátím zrak. To je příklad. Takže pozor, nevochočený psi se nehladějí, že jo, Aničko? Vlci se nepouštějí přes práh domu. A proč se biskupové opakovaně tulej k těm politikům? A pan kardinál byl na Slovensku a zase tulil k tomu Ficovi, že jo? Prosím vás, proč to tady říkám? To jsou praktické věci. Jestli nerozpoznáme tohle, tak jak můžeme rozpoznat jiné věci? Ježíš žil mezi lidmi a nebyl to někdo z královského nebo biskupského paláce. Nám to je jasné. Divíme se, že někomu, kdo má být osvícen, kdo má další milosti z dalších svěcení a tak dále, že jim to není jasné. Ale my na to máme poukazovat. A říkat, prosím vás, myslíte, že to je podle Pána Ježíše? Byl někdy Ježíš na obědě u Kajfáše, u Piláta nebo u Heroda? To jsou přece šelmy. Tak, je to jednoduchý. A máme být osvícený a máme přemýšlet, aby se neopakovaly
aby se neopakovala ponížení, kterých se nám pak dostává, když nezvolíme dobré politiky, ale politické podvodníky. Ale naše, Alenka naše. Tak, podívejte se, není to složitý a nikdo to nevidí, ale protože se naučí přemýšlet. A Bůh nás učí přemýšlet, od toho nám dal rozum a taky říká, hele, používej to. Stačí to takhle? Jano neulídala z hodiny. Protáhlo se to tvými připomínkami, ale měla bystré připomínky. Je to pravda? Co? Aha, slyšeli jste to, Jana řekla, není hudba tentokrát, bude další kázání. A podařilo se. Tak děkujeme za to, že nám Bůh pomáhá, abychom nebyli hloupí, nebo dobrohloupí. Věřím v Boha, Otce všemohoucího, stvořitele nebe i země, i v Ježíše Krista, Syna jeho jediného, Pána našeho, jen se počal z Ducha Svatého. Trpěl pod Ponciem Pilátem, ukřižován umřel, i pohřben, sestoupil do pekel, třetího dne vstal z mrtvých, vstoupil na nebesa, sedí po pravici. Odtud přijde soudit živé i mrtvé. Věřím v Ducha Svatého, svatou církev obecnou, společenství svatých, odpuštění hříchů, vzkříšení těla a život věčný. Amen. Pána Boha smíme prosit. Bože, chceme budovat tvé království. Prosíme tě o pomoc, abychom ti dokázali naslouchat. Prosíme tě, vyslyš nás, abychom nebyli lhostejní k utrpení druhých. Prosíme tě, vyslyš nás, abychom nemlčeli ke špatnému jednání kohokoliv z nás. Prosíme tě, vyslyš nás, abychom dokázali přiznat, v čem chybujeme. Prosíme tě, vyslyš nás, aby i naše děti vytvářely lepší společnost směřující k tvému království. Prosíme tě, vyslyš nás. Prosíme tě za naše nemocné a všechny, kteří se o ně starají. Prosíme tě, vyslyš nás. Prosíme za Ukrajince a za ty, kteří jim pomáhají. Prosíme za Izrael a za všechna místa, kde jsou lidé zabíjení a ponižování a kde se ubližuje někomu slabšímu. Prosíme za Jana Langera, manželku a děti, na ně při této bohoslužbě zvláště myslíme. Bože, tobě děkujeme za tvou věrnost skrze Krista, našeho Pána. Tak Ježíš nás zve ke své královské hostině. No, děti nám to přijmou. Mám rád zpěv ptáků a křik hrajících si dětí. Děkuji.
vzpomínáte na tu indickou sestru, ona pocházela z Irska. Sestra Cyril vyprávěla, jak má ty školy, co udělala. A český učitelky se jí ptali a řekli, a kolik máte dětí ve třídě? A ona řekla, asi 50, různě starý. A česká učitelka řekla, no ale to tak v té třídě asi moc ticha nebude, ne? A sestra řekla, chcete-li ticho, běžte na hřbitov. No a my jsme teda, my jsme z toho kostela udělali hřbitov, že jo. Bože, nad chlebem ti děkujeme za všechno bohatství světa. Máme tolik, že máme z čeho rozdávat. A v tom rozdávání to pak jsme taky tvým obrazem. Nad vínem ti, Bože, děkujeme za krásu světa, za tvé přátelství, za všechno, co nás povznáší. Pán s vámi. Bohu našemu Otci vzdávejme díky. Bože, stvořil si nás